Dnes vám řeknu informace a zajímavosti o Vláďovi a na závěr ještě kolik vydělává, pojďme na to. Informace. Vladimír Vláďa video z Karlestej známý jako šéf je největším bavičem na československé YouTube scéně. V minulosti to neměl vůbec jednoduché, těsně před Vánoci roku 2014 jejich rodina vyhořela. Vláďa přišel o vše, co měl, ale i přesto nepřestal bavit davy lidí a tato zkušenost ho jedině posílila. Již v 18 letech se přestěhoval do Prahy, kde bydlel s dalšími YouTubery. Vláďa má velmi specifický styl humoru, který vás ale rozhodně bude bavit. Zajímavosti. Bydlel s dvouma YouTubery, Blazer a Pita TV. Vláďa je stand-up komik. Má zlatého retrievera, kterého pojmenoval Vodopád. Hrál ve filmu Pepa. Dříve hrál přibližně 2 roky basketbal. Studoval střední školu ekonomika v multimediální sféře. Chtěl být hasičem. Rád sbírá boty. Má sestru. Vláďa měl dříve kanál Vláďa Vlog. První video, které natočil, bylo názorové video na Facebook. Dnes už video ani kanál nenajdete. Vláďa někomu spláchl mobil do záchodu, protože ho neměl rád. Měl ředitelskou dudku za to, že hodil učitelce tušku do oka. Na Vláďu jednou přijala policie, když točil epizodu prank callu. Člověk, kterému Vláďa volal, si myslel, že Vláďa se chce zabít. Tak to byly informace a zajímavosti. Pojďme na to, kolik odhadem vydělává. Budeme počítat, že za každých 1000 zhlédnutí vydělá 1 americký dolar. Za posledních 30 dnů Vláďa na svých videích nazbírá přes 3 871 000 zhlédnutí. A za to vydělá přibližně 86 787 korun českých. Za týden z takového počtu zhlédnutí vydělá odhadem 21 696 korun českých. Za den vydělá odhadem 3099 korun českých. A každou hodinu vydělá 129 korun českých. Tak to je všechno, dej mi like, subscribe, follow na Instagram a u dalšího videa se uvidíme zas, tak si udělej čas, zdar!